já mám síťovku na všechny tratě. A teď si uděláme malej kabaret. Jízdenky. Ale no, jízdenku. Co takhle jízdenku? Ale jo, jo, koupím, šéfe. A to máš. Hele, kamaráde, podívej. No, tak my chceme jízdenky, jo, to se no, podíváme. Tak ostrovné. Na Valšereštofli no, rychle. Tak navalíš ty prachy zpátky, dřepni si, dřepno svými se, gentlemane. Ten blbec tady nemá fakt ani orla. A v té prkenici taky nic nemá. No, no, jak jo, je to možný? Já to beru. Idiot. Patříte všichni do kriminálu, jsem na kůli zemáku, koupě mi to vrátím ze zemáku. Serové, nebuďte blbí a vyklopte, co máte. A ty jeď a nikdy nezastavuj. Přečti si to, no tady. Nemluvte s řidičem za jízdy, černý na bílým. A teď uvidíš, kdo z nás je větší vůl. Skvěláček volantu. Komisaři, ale já... Už jsem se kvarej. Výborně, komisaři. Rovnou na ředitelství. Promiňte, ctihodná sestro. Prosím, ctihodný bratře. Jen pojď zpátky, ono je nebezpečný vyklánět se z okna. A to se táhne až dolů k moři, potom ke Castel Nuovo, k Margelinu a to dělá. Co si to dovolíte, rozstupovat do cizí rožky? Děku, nebo tě přes ní mají hůl. Ježíš, rozuměl jsi? Kebe se leknu akorát po zejtři, to víš, že... Jo, tak my už nedáme pokoj ani turistům, jo? No takový, hlada. Otevři to, otevři to, povídám. No jo, plný kapsy koksu, proto si chtěl vzít roha. Prima komisaři, vy jste měl být učištění města Neapole, to je velká škoda, že nejste ministr vnitra, vy byste tady ten svinčík pěkně vymet, vy byste to tady vybíjel, že jo? Pozor, pane řediteli, utíkejte! Hrůza. Tak jdeme. Pojďte sem vy dva, odneste si ty poklady. Podívej se, Rico, když už ses rozhodl, že budeš jezdit autobusem, protože se do našich aut nevejdeš, dej si aspoň seštelovat brzdy. Skvěláček, kdo tobě mohl dát řidičák? Nikdo, komisař, já ho nemám. To mi říkáš teď? Ale já to říkal hned. Vás, prosím tě.